Ahoj kamarádi, vítejte u dalšího redakčního testu tady na kanálu Scooter Magazínu. Já jsem Honza a tahle kráska je Aprilie SRG T125. Hned v úvodu mi dovolte jednu omluvu. Sluneční brýle nejsou, že bych si chtěl hrát na Kazmu, ale prostě dneska sluníčko opravdu hodně pálí. Ale aspoň už je krásně, můžem na těch našich skútrech a možná i jiných velkých mašinách pořádně drandit, nejen ve městě, ale i v příměstském provozu. Pojďme se ale dneska pořádně podívat na SRG T125, čistokrevnou italku Aprilii. 11-kilowattový motor, známe by the way od Medlika, je to e-get od Piaggia, 11 rovných kilowatt, 125 kubíků. Máme vepředu kotoučovku, zádu kotoučovku, relativně vyšší zdvihy, takový pseudo-enduro obutí, a celkově skútr laděnej, že nejen městský, ale i nějaká ta polňačka, no uvidíme. Uvidíme. Pojďme rovnou do města, protože tam tenhle skútr na 100% patří a víc si řekneme spoza řídítek. No a dobře, společně touhle ranním pražským provozem máme nějakých 8:45, takže úplně ideální čas na to se začít proplétat nějakou tou zácpou. Snažil jsem se co nejvíc si nastudovat takových těch porovnávacích informací, to znamená, abych vám tady zbytečně v tomhle videu necitoval věci jako z technických údajů, ale snažil se co nejvíce porovnat k takovým těm dalším 125-kovým, nechci říct jako etalonu městského ježdění, ale svým způsobem taky trošku jo, a vlastně proč se tomuhle porovnání bránit. Aprilka po hrozně dlouhý době přišla se svým vlastním skútrem. A přišla se skútrem, kdy motor máme, jak už jsem říkal, známý, je to e-get Piaggio, používá ho například Medlik, což je, řeknu, jako velmi příjemný stroj. Tohle jste neviděli, Volodě, ty prase. Co jsi to dovolil zase? Šišmarja, to bude hejtu. Takže IGTácká 125, čistých 11 kW, 12 Nm krouťáku. Hele, game changer na poli 125. Fakt jako takovejhle motor s takovýmhle výkonem, myšleno plných 11 kW, kromě Medly, fakt jako na trhu není. Třeba Forza 125, 10,7 tuším. Necelých 10, potom u, teď abych nekecal, Nmaxe, Xmax obdobný, jo, takže opravdu 125, 11 kW, 12 Nm krouťáku je úplný top, co se týká výkonu. Co se týká potom dalších věcí, které jsou změna. Teď proti nám úplně stejný SRG T125, jsem hrozně rád, že je vídám už i v provozu, protože fakt vy, který jste si ji chtěli koupit nebo koupili, jste udělali skvělou věc. Dostaneme se k tomu. Co jsem chtěl říct, je další porovnání. Kotoučová brzda vepředu a vzadu. Dodám k tomu CBS, centrální brzdící systém. To znamená, vemu za jednu brzdu, v mém případě, hele, beru za zadní brzdu a potopilo se mi to na předek. To znamená, smejklo se mi trošku zadní kolo, zafungovala ABSka. No, zafungovala úplně ne, ještě to slovo smyku, ale potopil se mi i předek, zabrzdilo mi i přední kolo. Opatrně na to. Bavili jsme se o tom s Ondrou Honzákem ve skútr tuningu. Nejdřív je potřeba si prostě, když sednete na skútr, pořádně někde vyzkoušet brzdění. Je to alfa omega, abyste pak někdy před nějakou krizovkou nebyli zbytečně dlouhý a říkali si, že já blbec. Ježišmarja, já jsem zapomněl, jsem na 125 a ještě do kopce. To se tomu moc nechtělo pode mnou. Tak. Dva velký kotouče, 260, 220, když už jsme u té velikosti kotoučů, pojďme k tomu přidat velikost kol. 13 vzadu, 14 vepředu. Jsme trošku, jsme na středu toho, co se jezdí na takovejhle strojích, zase třeba cestovnější, právě třeba Forza 125, velký kolo, tam má, nebo velký oproti nám, 14, 15 vepředu, ale třeba Nmax, porovnání jako od Yamahy, stejný kola, jo, takže zase velikost kol za mě super. Na kolech obutí, velmi dobrá změna. Nenajdeme tady od výroby City Gripy, nenajdeme tady, čili to jsou ty notoricky známý City Gripy gumy, které se dávají poslední dobou vlastně na relativně hodně velký spektrum strojů.
Tady máme Michelinky, Michelinky s takovým zajímavým designem, tady dávám do prostřihu, je to design, který by měl být trošku určený jako, já nechci říct madden snow, aby to nevyznělo, že to jsou zimáky, ale odvod vody bude úplně super, myslím si, že i na nějaký tý jako polňačce do bahna určitě v pohodě. A obecně ta guma, jsem byl takovej trošku jako pesimista, že to nebude úplně dobře držet, blbost, opravdu v tom městském provozu, ale úplná pohoda, fakt jako super. Další porovnávačka. Obecně můžete v klidu pustit řidítka, nedělejte to, ale ukazuju vám tím, jak je ten stroj klidnej. Jedem nějakých 60, pustíte řidítka a opravdu do zatáčky klidně jenom posedem. Hrozně dlouho se mi nestalo na motorce, skútru chcete-li, aby byl takhle klidnej v té nulové pozici, aby s váma někam házel nebo neházel, prostě úplný ideál. Tohle ideální za mě není, sedíme na 125. Já mám s výbavou 130 kg, fuj, takže prostě se mnou 125 trhat ležební kosky nebude. Dostaneme se k jednomu hezkému údaji. 2 litry psaná průměrná spotřeba. Hele, takovou spotřebu jsem na 125 nikdy neviděl, natož pak pode mnou, takže bych jí nevěřil. Já to teď mám napočítaný na nějaký 2,8 až 3, což pod 130 kg je nesmyslně málo. Takže velmi dobrý počin. Aprilie, motor Piaggio, skvělý, skvělý. By the way, koukejte na ten digitál, na ten display. Odkud ho známe, to je přece 1:1 vzatý z medlika. Takže medlácký display, přehlednej, možnost doplnění o aplikaci Piaggio Mia, takže potom přichází konektivita s tímhle tlačítkem na řídítkách. Dovolte mi sem vložit jeden takový malý disclaimer. Všechno, co vidíte na kanálu scootermagazin.cz, je čistě subjektivní pohled mě, Jirky, anebo Roberta, nebo spousty dalších lidí, kteří se s náma podílejí na kontentu tady Scootermagazínu. Je to subjektivní, nejsme nikdo specialista, nejsme nikdo odborník, děláme to ve svým volném čase a protože nás to baví a protože z toho máme skvělý pocit. A myslíme si, že podobný kontent na internetu chyběl, rádi ho sem vytváříme a rádi vám ty informace předáváme. Pokud nějakou informaci zmíníme, se v nějaké informaci zmílíme, řekneme ji špatně, uvedeme ji nesprávně, prosím, dejte nám to vědět slušnou formou do komentářů, ať nemusíme mazat, ať nemusíme poslouchat a číst, že naše videa jsou šrot, že děláme debilovinu, že byste to natočili líp. Prosím, klidně to udělejte, jestli máte pocit, že děláme něco tak špatně, ale dejte nám to vědět slušně a nehaňte, prosím, něco, dokud si to sami neskusíte. Je to fakt ubíjející. Já vím, že na internetu jsou hejty a hejty k tomu patří, ale tohle je Scooter Magazín, volnočasovka, srdcovka a my děláme content, protože nás to baví a protože si myslíme, že tohodle contentu na internetu je obecně málo. Tak pokud se i vám líbí to, co děláme, like, comment, subscribe, nazdílejte tohle video, kam můžete, nebo celkově prostě náš obsah sdílejte, pokud si myslíte, že to děláme dobře. A já se na vás hrozně těším u dalšího testu, ale teď už pojďme pokračovat dál v tom, o čem jsme si povídali před chvílí. Jak už jsem říkal, vrcholí nám pražská špička, ranní pražská špička, takže úplně ideální jít se pořádně proplejtat tady s tou agilní potvůrkou. Musím říct, že je to po strašně dlouhý době skútr, který mi nechutně padnul do ruky. Je to úplně, hele, fakt až skoro jako zázrak, že mě 125 takhle skvěle a takhle dobře oslovila. Rovnou vám řeknu proč. Mám tu místo na nohy, podívejte se na to, dámy a pánové. Já mám 2 metry, aj s váma vyšívám trochu, já mám 2 metry, úplně v klidu se sem vejdou nohy. Nevykopávám si řidítka, nebouchám se nikde, můžu opravdu plný rozsahy, ať už doleva nebo i doprava, prostě paráda. Za mě super. Druhá věc, ergonomie. Oproti všem ostatním 125, zrcátka. Já do nich vidím, normálně se dají nastavit velmi dobře, zase ta kapka směrem doleva, jo, takže úplně ideál. Fakt dobrý. Plygo. Nízký, sportovní, aby nekazilo design, takže za mě nic, jako kdyby tam nebylo. Prostě neplní tu úroveň ochrany jezdce, je to prostě designový prvek,
ano, relativně zvedá ten nejhorší nápor nahoru, ale v mém případě je to přímo do helmy. Takže tady tak trošku jako hrbím dopředu, ale vlastně na funkci to nemá žádný zásadní vliv. Myslím na funkci jezdce. Podvozek naladěný na městskou džungli 100%, zároveň sedíte o maličko vejš, alespoň teda jako pocitově údaje má, je to o nějaký 3-4 cm oproti klasickému průměru, což asi nemělo být znát, ale tady to znát je. Nemyslím si, že máte zásadně vejš těžiště, protože pořád je to jako fakt hrozně lehce ovladatelný stroj. A musím říct, že se mi strašně líbí podvozek a celkově nastavení, protože si můžete bez problémů skočit z obrubníku, bez problémů to vzít na nějakou nespevněnou cestu a nedostáváte prdy zádu do zadku, jako jo, trochu máte naklepaný vejce, nebudem říkat, že ne, pořád je to městský stroj, nebo ten poloměstský, ale vemete to úplně bez problému na nějakou rozbitou silnici, skočíte si tady z obrubníku, nebo přejedete mrtvýho policajta trošku v tempu, a vůbec o tom nebudete vědět. Já jsem spokojený. Tohle je fakt super. Tři barevné provedení ve verzi Sport odlišují základní verzi. Není tam podobně jako třeba u Yamahy myšleno verze X-Max kontra, teda X-Maxová verze Techmax. Odlišují pouze doplňkovou výbavu. Tady je toto samý, tady odlišujeme pouze barvu. A samozřejmě se liší cena. Protože se základní verzí SRGT začínáme od 100 tisíci. Se skútrem, který má nejvíc kilowatt, čili největší výkon na trhu, nejlepší krouták na trhu, má 100% nejlíp nastavený podvozek ve 125, je velmi dobře vybavený, nechybí konektivita, velký displej, kotoučovky vepředu, vzadu a ještě má excelentní spotřebu, takže ta cena je naprosto, naprosto adekvátní. A hlavně, dámy a pánové, stále jsou dostupné a stále jsou skladem, což je v dnešní době, kdy tohle video natáčíme, neskutečná výhoda, protože jak víme, tak třeba na japonský stroje čekačka, nesmysl. Jdem porovnávat tu cenu. PCXO, první velký konkurent, který mě okamžitě napadne, protože ty stroje jsou si strašně podobní, i když si vlastně podobní nejsou. PCXO, za mě pocitově, prosím vás, pocitově delší, míň obratný, ale velmi hravý. Nicméně, apelka. Zajímavější, agilnější, drsnější vizuálně, zajímavější i jako jízdním pocitem, protože má trošku líp udělanou ergonomii a řidítka, líp se mi na ní sedí. Obecně k tomu sezení ještě potřebuju sedlo. Sedlo oproti všem ostatním strojům je tady průměrný. Proč průměrný? Chvilku na něm hledám pozici zadku, aby mi to bylo příjemné a nikde mě nic netlačilo. Ale zase je to daný mojí váhou, že to sedlo hodně prosedno. Jo? K PCXu tady poslední porovnání cena. Cena PCXa tuším 80 bez korunky, je moje celkovýho. Tady 99, takže desítka navíc, no, za mě všema deseti ve prospěch Aprily. Další porovnání, NMAX, Yamaha, nechci porovnávat, protože se to nedá porovnat. NMAX oproti SRGT je chudej příbuznej, to nejde říct jinak, prostě to tak je. Medlik, 125 Piaggio, větší kola, takže teoreticky větší výhoda. Velký, stejný motor, velký kola, vejš těžiště, rovná podlážka. No, ale asi tam bych řekl, že už je to asi o asi designu víc, než o jakýkoliv stránce technických parametrů, takže tady si to porovnání asi budete muset udělat sami, protože já řeknu, že za mě vyhrálo SRGT kvůli designu a kvůli tomu, že to je nový, hezký nebo koukaný. Pak je tam v té třídě, kam SRGT padá, 100% zástupce od Kimka. Bohužel to nový Kimko ještě pořád jsme neměli možnost vyzkoušet, takže tam se omlouvám, ale to porovnání vám nenabídnu, protože stále jsem na novém Kimku 125 ještě nejel. A přicházejí na řadu dva velmi důležitý stroje, a to je X-Max a Forza 125.
tak oba dva řeknu, že jsou úplně jiný stroje, to jsou GTčkový stroje a cenou jsou prostě daleko, jsou daleko, daleko za, hele, hop, a hop, sorry, bylo to příjemný. Takže tyhle ty dva stroje jsou prostě za, nemůžu si pomoct, mají lepší sedlo, mají trošku víc GTčkový posed, oba dva, ale to je všechno. Ve finále tohle jede líp, takže omlouvám se, zase SRGT na prvním místě. No a co nám na trhu zbylo? Zbylo nám tam cosi z Číny, to se vůbec do toho testu nedovoluju přidat. No a zbylo nám takový malý poslední shrnutí, protože tohle porovnání prostě SRGT vždycky vyhraje. Kompletně v letkách, skvělá spotřeba, nejlepší výkon, asi relativně rozumný úložný prostor na to, jak ten skútr je malej, takže normálně tašku s noťasem pod sedlo bez problému, stativ už jsem tam nedostal, ale taška s noťasem, taška s foťákem a v pohodě jsme vyrazili na natáčení. Ještě jedna věc mě napadla k té spotřebě. Hele, aprilka má 9-litrovou nádrž. Takže jestli vám to žere 2 na 100 a máte 9-litrovou nádrž, aritmetika, respektive násobilka, je slušný, co? To jsem na 125 fakt ještě nezažil. Jako abych na 125 na nádrž po městě dojel sám jako 300 kiláků bezpečných. Hoho. To je super. A tohle je na tom nejvíc super. Uzoučkej stroj, který se prostě vejde do každý myší díry. Vy a já na SRGT města Králové. Protože tohle je prostě pumelice. A to jsem velký atlustej. Nejširší bod jsou moho ramena. Asi víte proč, ale já jsem zamilovaný. A ještě vám dlužím náš obligátní 30-50-70, je to 125-321. 30-50, jdem, 70, no, jak jsem říkal, je to 125, chvíli to trvá. Ale jakmile tu 70 dosáhnete, necháte ji tam namotanou, přidáte si, tak to zrychluje dál a zrychluje to úplně v pohodě. A připomeňme si, já jsem prostě těžký, takže až si na to sedne 100-kilovej kluk, nebo 90-kilovej kluk a 60-kilová holka, tak pořád pojedete stejně jako jedu já, tak jako paráda, ne? Paráda. Spoza řídítek by asi stačilo, co myslíte, kamarádi? Tohle byla Aprilia SRGT 125, čili slabší ségra silnějšího SRGT, který tady do budoucna určitě ještě mít budem, tak pokud už máte tu šanci, tak se tady někde podívejte na pokračování, pokud ještě ne, musíte chvilku vydržet, nejsme tak rychlí. A dojem asi bych nechal primárně na vás, ale za mě, můj osobní, je, že tohle je game changer. Skútr pod 100 000, 125, takže řídíte s řidičákem B. Velmi dobrý design, vypadá to prostě nadčasově, jede to jak z prdu kulička, perfektně to brzdí, odvezete na tom to, co potřebujete a ještě to super dobře vypadá. Udělejte si názor sami, ale tohle je Aprilia SRGT a já budu moc rád, když nás budete na sociálních sítích a všude tady jinde sledovat, protože její nadupanější ségra přichází za chvíli. Já jsem Honza, tohle je Scootermagazín.cz a budu se na vás těšit u další recenze tady na kanále Scootermagazínu. Zatím čau.